Teď dlouho, dlouze přemýšlejí nad tím, jak ctít tohoto velkého muže, který právě přichází z mládeneckých do mužských let. Nakonec jsme zabrousili do velmi dávné minulosti, kdy již ve starověkém Řecku mistři tehdejší doby skládali básně a eposy oslavující bohy. Nejslavnějším z nich je bezesporu Homérovu hymnus na boha Apolóna či hymnus na Afroditu. Uchýlili jsme se tedy do podobného formátu oslavy tohoto velkého muže a na jeho počest s naším ochotnickým souborem Grigovčáček. Říkám Grigovčáček. Díky ti, Marceli, celý,
pak celý, celý. Bez tebe by týnec, týnec, trpěl by tý konec, konec, konec. Co si to, co si to? Kolik to má lístky?